Jak hrát s míčkem by bylo nejlepší si hledat nebezpečný prostor a měnit střelecký úhel, ať už s obstřelením nebo postřelením hráče v bloku. Dále si hrát s těžištěm a s propružením hole. Tady to dělat na obou stranách hřiště, jak už po ruce, tak přes ruku. Jako hráč v roli 2 by bylo nejlepší, kdyby hledal prostor. Vytvářel ho buď pro hráče v roli 1, anebo sám pro sebe. Spolupráce není tak důležitá, ale kdyby se za ní tlačil, bylo by to super. Jako hráč v roli 3 se snažíš reagovat na útočícího hráče a zúžovat jeho prostor. Dále se soustředíš na transition nebo přepínání, kde nejde tolik o rychlost, ale spíš o spolupráci se svým spoluhráčem. Ve hře nezapomínej na neustálý pohyb, a to s míčkem i bez míčku. Pokud bys si to chtěl zkusit v bráně, nejdůležitější je se soustředit na základní postoj a na důsledné provádění přesunu. Nezapomeň, že jsi součást týmu. Nejprve se nauč hodnotit sám sebe, poté své spoluhráče a pak přijímat zpětnou vazbu od svých spoluhráčů. U kondice je důležité, abys měl bohatý rozvoj všech dovedností, jako například běh, skok, hod, kopání. Bylo by dobré, aby si se po každém tréninku protáhl. A nezapomeň na to, že florbal je jednostranná zátěž. Jako LF klaď důraz na to, aby si se do 30 minut po tréninku najedl.